Dobrý den, dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu z Lies of P. To uděláme jako první na konci předešlého dílu. Nebudeme zdržovat, jo, jasně, já teď nemůžu nakoupit, vlastně proto jsem to nenakupoval. Jo, hele, Číča už se kámoší. Jo, což znamená, že máme vyšší humanity. Důležitý aspekt. Já jsem si myslel, že koupím special weapon, ale Alidoro odešel do další lokace. Ale my se tam za ním podíváme a koupíme to. Tak, použiju Erga ještě. Samozřejmě kromě toho rare, jo. To nechte odpočívat v inventáři. To potřebujete. Nutně ho potřebujete. Potřebujete mít všechny special Erga. Na všechny special zbraně. Na platinu, jo, takže. Teď tady pošlu advance. Nějaký levely. Mám tady s ní nějaký talk about the listener. Tak, no a jdeme další lokaci. Ne, nejdem. Idiot. Vyupgradíme jednou Acid Spear. Jo, jednou Acid. A jednou tam pošleme ten Fire, jo? Ten Salamander Dagger. Takže máme 7 na obojím. Má to svůj důvod. Ty zbraně vyměňujeme, switchujeme, jo, takže má to svoje důvody. No a jdeme na Barren Swamp Entrance. A do lokace není úplně jako mezi mojima oblíbenýma, jo, aby jsme si rozuměli. Je taková divočárna tam, ale procházel jsem to teďkon, teď to budu procházet po čtvrtý, tak snad už si myslím, že jako aspoň trošku tam nebudu úplně mega trpět, ale jo, nikdy neříkej nikdy. Tak. Okay, there's no easy way to say this. It's a puppet graveyard. Humans call it an illegal dumping site. This is the first stop. Mal tam silný útok do něj. Co to dá? Horrific solution spread this far too. I think it's just a terrible thing. Oh, why am I thinking about it? Tak, jdeme dál. Tady jde psík. Ježišmarja Kriste, pane, bacha na něj, jo. On totiž vybuchuje. Jasně. Jasně, jak se tohle mohlo stát, jako to fakt jako nechápu. A nechápu teď, tohle co se teď přihodilo, ale nevadí. Žádnu ani znova. On uhnul, no. Tak, napravo za vozejkem je Šulda. Jo, můžeš si pomoct, protože mě to tam jako znervozňuje. Přímo před ním je ten výbušný barel. Takže prostě cokoliv. Můžeš i tohle. No to ne, to by jsme byli moc blízko, takže ne. Takže Sharp Pipe. Jo, připravím ji tam, targetnu si ten barel. Já to nechápu, ten target. Asi jsem dobil. Tak. Bedna, tady bude Belfort Superior Insulation Converter. Ty názvy jsou hrozný, by the way, jo. Rychle číhnem. Vyšší physical resist o 0,02, snižuje fire. Ten mi tady nebude vadit. Electric fire tady není, acid tady na začátku není, takže ho tam bouchnem. Nebude to na škodu. Tak, teďkon sprintíček, jo. Nezastavuj, nespomaluj, jenom pro ten item tamhle. A běžíš podél té skály. Bum bum, tebereš a zpátky a sprint. Nahoře jsou dva střelci, který tě docela snipujou, jo. Na tohle přitáhnem. Oběhnu si doprava pro item. Jo, ještě máme Legion magazín, takže v pohodě.
Počkám si, až mi spadne ta corruption. Trošku. Jo, natáme to, přitáhnu. Seberu item. Vyběhnu ven. Měl bych to stihnout, než se nastakuje corruption. Kupky, je to tak. A tady, jak tam vyběhnete, tak se povalí koule a kouly tady schazuje náš oblíbený tlustý buštíkatý clown. Jo. Zase a opět. Idiot. Nemám tam na něj nic užitečného, takže prostě bude to, jak to bude. Budeme ho muset umlátit. Není nicméně tak šílený jako ten první. Nemá ten útok tou pěstičkou. Nemá jakoby fury útok, jo. Ale bolí stejně, jo. A bude to dělat furt, než se k němu dostanete, pořád. Je to stejný, jako je to... Technicky je to úplně stejný kretén, jo, ale... To nechápu. Fakt já to nechápu. No teď začne spamovat tohle. Takže mu ten stun nedáme. Jo a prostě... Je na tak debilním místě, že to bude dělat furt. Taková božíhodová sračka. Tak. Ah, bože. Nemáme moc lahví, takže budu portit, jo. Tady pozor, když jim pojede té pasti, tude, jo. Jenom vezmu ten item. Druhej. A budeme portit, potřebujeme resetnout lahve. Jo. Pokud jste ho dali na fanfárově, nemusíte. Jo, já ho nedal fanfárově, musím. Jaký je tady mezi tím důležitý rozdíl, tenhle se nerespawnuje. Jo. Takže je to v pohodě relativně. Ten clown. Jo, tady třeba ten první zelený robůtek se bude respawnovat. Ten clown se nerespawnuje. On mi nahodil obrhy. Výtečný. Nevadí, no. Dogíska zabít musíme. Že nám jinak, on se jinak pustí jako ten jeho kamikaze režim. A doběhne vás a trefí vás, takže jo, jako je to potřeba, no. Tohle už teď. Zabíjet nemusíte.
Snipeři jsou samozřejmě respawnutí, takže sprint. Tak jsme vyhlásili s paní klid zbraní. Nechápu. Jo, že jste dohráli. Vyhrávali jste aspoň rudý? Tak jo, tady jsme skončili, jdeme doleva. Tak, dovnitř, nejdřív nahoru, jo, protože oni za náma půjdou vehementně. Tohle sundat. Jo, vezmeme to celý až nahoru. Já nevím, proč tady vidím vehementně, že spadnu, prostě nevím. Až doteď jsem to jako fakt jako nadšeně viděl, ale nestalo se, takže dobrý. Tak, teď se vrátíme zpátky dolů. Oni by za náma lezli, jo, minimálně někteří. A vlastně tím, jak vytáhnu jednoho, aby za mnou nelez dolů, tak už vytáhnu ty, nebo tak už se mám takový pocit, že bych vytáhl ty další. Takže to. Tak, tady máme Half Moonstone. Tady dolů. No, mohl si vidět, že tyhle ty už nejsou tak hrozný, jo. Skoro si teďko nahodím tohle a prostě povolím mu tam heavy attack. A de facto ho s tím buffíkem ho dáš dřív, než se probere. Počkáme, až zmizne oheň, ať tam nemáme overheat zbytečně. Nevím, proč to tam je asi 3000 let. Dobrý. Tak, a můžeme nahoru. Čtvrtý pan Rudo, to je pěkné, to je furt pěkné. Dobrá práce. Tak, a jdeme nahoru. Tak, vydáme se sem, než půjdeme tady nahoru na žebřík, děláme tady důmyslnou věc, což je tohle. A tím si otevřeme zkratku, jo, kdyby jsme náhodou umřeli. Protože nahoře elita není tak hrozná, není tak šílená, jako dost jiných elit tady. Děláme chain, jako dost jiných elit tady, nicméně, stejně tě může relativně jako snadno seknout, když na to přijde, jo. Takže je lepší mít zkratku, jo, co, tak nic nestratíš, no. 10 vteřin už spíš říct. Tak tady, ne, sypat tu, pardon. Nebylo, nemám ji upgradenutou. Overheat, takže hápka jdou hodně rychle dolů. Umři, ne? Debile. Nebylo, já ji nemám upgradenutou. A ten acid jako panenkám relativně taky vadí. Jo, samozřejmě elektrik je lepší, ale upgradeovat tři zbraně už neutáhneš. Jo, v tuhle chvíli halpnout s tom nama. Ne teď. Tak. To by se měli, vybral jsem tu bednu. Recharge amulet tam má být. No, nevybral, no. Ty mi jen otevřel, víš?
Ne, vybral. Počkej. Jo, recharge amulet tady. Aha. Jo, zbraně jsem plánoval docela carefully, takže... bohužel tam už to, tam to neutáhneš teďko, no. Jo, že ti vychází pak ten Acid Spear lépe. Tak se běhneme dolů, jo, a tady vlastně máme teď zkratku k tomu našemu Stargazu, který už jsme měli. Tak dáme se zpět. Jdeme doprava. Those damn alchemists. The terms of the bargain, almost intolerable. Well, it's not like I care about those hotel people anyway. But there are limits. Tak. Oh, don't pretend. In fairness, I do. They say I have absconded. You're a worthy. Alidoro. You're a worthy hunter. Dáme purchase a koupíme Frozen Feast. Další special zbraň. Tak, teďko dáme talk a about Eugenie's clothes. Anyway, my mu dáme tu rukavici, kterou nám dala kovářka, ale ona měla jenom se čtyřma prstama. Jo, a protože slyšela někde, že prostě on má jenom čtyři prsty a on má všech pět, takže je nasranej. Jo, ale whatever. Tak, jdeme dál. Teď bude na kupo. Tak, tohle přitáhnu. Jo, tenhle se skočí. Hop. Jdeme dál. Tady máme vidláka. A máme dalšího vidláka. Dogo. Ne, já tak já nevím, jo, nechceme trochu. Crescent Moonstone. Tak. Necháme. Tenhle ještě můžeme vzít. Jak vezmeme tohle, tak sprintíček. A probíháme to, jo? Všechno tady necháš bejt. I tuhle paní. A běžíme nahoru. Běžíme dovnitř, rychle na žebří. Všechno ostatní, furt tady nechám bejt. A sprintuju. Ona mě trefí, ale stihnu to, jo? Je to divoký, ale jde to. Tak, teďkom pobiju tohohle blba. Bedénku. V ní najdeme Life Puppet Amulet. Teda amulet, Life Puppet's X, pardon. Hňupsem. A když schodím ten, tak jo, budu těžký. Chcem tohle, budeme to doplňovat životy. Tak výhodou je, že vybuchující už vybouchnul. Takže nám tady zbývá tamhle ten, jako Dogo, vybouchnul. Tak, Radiant Ergo Fragment. A tyhle ty paní, oni jsou vůbec jako příjemný, jo. Oni fakt dokážou ti vyndat všechny lahve, že nejseš extra opatrný. Což já určitě nebudu, protože jsem blbec. Jak to říkám. Jo, mají hrozně rychlý ty komba. Takže bacha na to. No jasně, teď tady budou chodit ještě loutečky za mnou. Tak si děláš za mě legraci, ne? Jak mě tam trefil, či mě tam trefil omylem. Magor porku šahaná. Tak vytáhnu si dáme toho jednoho samostatně. Teďko, jak mám nasazený ten amulet na regen životů, nemusíš nutně healovat, jo. Ono to neregenuje nějak rychle, že by si se z toho měl tak
jako zbláznit radostí. Ale regeneruje to dostatečně na to, abys tady jako nevymýšlel nějaký jako zbytečný divočiny. To nevychází, protože v předchozím zkouškovým průchodu jsem měl pustený jeden upgrade, takže jsem stíhal ten hit, který mu dal Stega. Tak, tam jsme ho sebrali, to je cesta, za který jsme přišli, dáme se tady. Zabijeme tohodle. Attribute Purification Ampoule. Tamhle jsem sebral ten Moonstone, že? Jo, jo. Tak, tady vlevo. Tady jsou mrzákové poloviční, jo. Takže pozor na ně. Máme další Moonstone. Ne, to je to, okay. Tak, jdeme tady. Tak, no a tady bude divočina. Jo, je tady další ta paní s tím obuškem elektrickým. A nebudu tvrdit, že mám nějak hodně tady itemů, opravdě, takže... Bude divočárna, bude to divočárna, ale 4 to půjde. Za ní je každopádně Stargazer, jo? Ale zkusíme tohle. Prostě puppet stringy zajistí úplně jiný průběh souboje. Tak, Gemini's Emergency Protection. Zalezeme dál, tam máme Stargazer. Tady máme Dark Moon, Moonstone of the Covenant. Stargazer. Použiju. Kolik máme? 23 minut, takže dáme ještě další. Tak, pokecáme tady s panenkou. Teďko máme dvě, jeho učíme gesta, jo, učíme ho být trošičku lichtější, takže ho učíme gesta. Dohromady potřebujeme snad 4 nebo 5 gest, teď mu ukážeme dvě, s dalšíma se vrátíme. Jo, pokaždý dostaneš nějakou odměnu. Jste mu ukázali, set. Jo. Teď ho naučíme tleskat, jo, a dasist, dales. Teď tomu můžeme dát, jo. Takže pokračujem dál. Bože, já to tady taky nemám rád, ale... Jako to. Tak, tamhle bude kanonýr, jo. Tentokrát ho však budeme využívat. Zaběhneme tady. Ty to můžeš docela dobře slyšet, když střílí. Jo, a my toho budeme využívat na tu puppet string, jo, na agruji. Půjdu pryč teď. Nechci s ním samozřejmě bojovat. Jo, to je ta jedovatá voda. Jo, a potřebuji ho vytáhnout tady prostě na tu zem normálně. Jo, a vidíš, že ten kanon mu docela nakládá.
Okej, přeskočil jeden robotíček. Okay. Pojď sem. Super, výborný. Tak, máme za něj kvarc. Tak. Plákáme tohle. Půjdu doleva. Bacha, vylezou tady robotíci. Tak, půjdu tady k tomu mozaiku. Cluster granát. Proběhnu. Tady bude teď motýl. Bacha, tady jak to do sebe, když zase vyběhnou malí robotíci. Furt si hlídej ten kanón, jo? Si ho uslyšíš. Tady máme robotíka. A jdeme vytáhnout dalšího papita a zase jo, tady prostě na hlínu. Tady už na tebe nedošáhne ten kanon, jo. Jakmile zalezeš tamhle k těm šutrům, za tenhle první šutr, co je přede mnou, tak už zase dosáhne, takže pozor na to. Jsem byl tak kilometr. Jo, teď on počká vždycky, než ti spadne ten šok, to je zlo. Máme druhý kvarc. Pobrousíme to. Na ostrůvku přímo před námi bude motýl, jo? Tak, vyběhnu sem. Legion magazín, lootnout, proběhnu. Tak, za ostrůvkem, jak je ten item, tak za ním bude motýl. Jo, pozor na to. Tak, teď se dám tady na souš zase, v úvodovkách na souš. Vyběhnu sem, tam se vrátím na ten ostrovek, jo. A tady trošičku pozor, ale moc sem došáhne. Jo, ten kanon, takže opatrně.
Tak a rychle na pravou stranu. Tady už jsme zase v klidu. Přeběhneme na ten ostrůvek. Tak teďkon sprintuju doleva na souš, dozadu jakoby. Trošku healnu. Tady budou dva, jeden tam leží a druhý ve vodě, jo? Takže jednoho si přitáhnu, až to zbavím. A druhý tamhle se vykvačí. Tak, tady budeme mít Veniny Collection. Fancy Veniny Collection. Tak, vrátím se zpátky na tenhle ostrůvek. Proběhnu tudy takhle. A tady před námi bude žlutej motýlek, jo? Tady teď, puf! Tak. Ať to můžeš jenom proběhnout a ujistit se, že tady nemá žádný další motýly, Half Moon Stone, pardon, já jsem zapomněl. Jo, žádný další loot tady není, žádný další motýlové tady nejsou. Ale je tady ještě miniboss, nebo respektive je to jako boss, má boss HP bar a tak dál. Takže si dojdu restnou a půjdeme na něj, jo. Už bude poslední věc, co dáme v této epizodě. A věř tomu, že je to pěkný debil. To je tak mezi námi. Tak, a... Puh. Tak, proběhnu to dozadu. Jak je ten oheň? Na něj, jsem, od něj se podíváš doprava, tamhle... Ne, ještě je tady nějaký motýl, někde. Ještě nějakýho motýlka jsme zapomněli. Tak, pardon. Tak. Teď tedy proběhnu za tímhle vozejkem a dám se u tohohle stromu doleva. To je jedna cesta, druhá je tamhle, ale tam půjdeme až na konci, jo? Jakoby to je cesta dál do další lokace. Tak, teďkon doleva na balkon. Crescent Moonstone. Tu, Experiment Report of the Order. A dolů. Doporučuji skoro, popravdě, tomu pánovi nerozbíjet zbraň. Jakmile mu rozbije zbraň, tak zapne nějaký retardovaný, úplně vylízaný režim. A je debil, jo. Problém je, že on má tak divný moveset, že mu ji rozbiješ a jít skoro nechtít. And if you're not alive, then you must be dead. That's just logic. To by aniž bych chtěl, napravdě. On je vždycky schodí, prostě už se. Vidíš, on se i otáčí, abys mu nemohl dávat ten backstep. Je to taky prazvláštní. No, na ten prostor je fakt jako tady debilní. A on prostě jenom hází. Když ho máš z range, tak jenom hází furt dokola. In my judgment as a doctor, all should end while they're still humans.
Adelina. Dostaneme Old Doctor Mask. Koukneme na ní a portnu zase znovu zpátky. Jo, až v té další epizodě proběhneme dál a vyčistíme ten zbytek. Toto je ona. Je to divný. Nevím, prostě. Tak, portneme na Most Recent. Stargazer. A tady, dámy a pánové, počnu a ukončíme tuto epizodku. Mějte se krásně a uvidíme se u té další, kde zase zprogresujeme druhou část té lokace, jako ve všech ostatních dílech, a sekneme Bosanda. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou.